Vítejte v obci Heřpice, která se nachází jihovýchodně od Slavkova v nadmořské výšce 281 metr nad mořem. V současnosti zde žije trvale přihlášených 762 obyvatele. Přivážně zemědělská obec se rozkládá v nížině podél okresní silnice z roku 1902. Od roku 2003, kdy byly veškeré inženýrské sítě dány pod zem, se naše obec může pochlubit pohledem na nádhernou zeleň a dynamickým rozvojem obce. Dějiny obce jsou pevně propojeny s existencí Slavkovské komendy řádu německých rytířů ve 13. století a později od roku 1507 s rodem Kounicu. Archeologický průzkum nám odhalil na úpatí Ždánického lesa na území, kterou protíná stará obchodní cesta středověkou vesnici Konůvky, která později zanikla. Součástí vsi byl mimo jiné i hrad Kepkov. Budova obecního úřadu s bezbariérovým přístupem a kulturně společenským zařízením, kde se konají tradiční i společenské události. Prostory jsou využívány jako tělocvičnu pro školu i spolkovou činnost. Nejstarší záznam o výuce v Heřpicích je již z 18. století. Budova školy byla postavena v roce 1876 a do dnešního dne prošla několika rekonstrukcemi. Poslední v roce 2000 s nákladem cirka 3,5 milionu korun. Školu navštěvuje víc jak 5 desítek dětí. Vedle zahrádkářské a chovatelské činnosti působí v obci i myslivecké sdružení Zlatý jelen, které nemalou měrou přispívá k udržování a ochraně okolní přírody. Nejmladším sdružením v obci je Centrum Ententiky, jejichž aktivity jsou zaměřeny na činnost s dětmi. Místní fotbalové hřiště je využíváno jak tělovýchovnou jednotou Heřpice, tak i jinými společenskými aktivitami. Come on.
Kaple svatého Matouše byla postavena v roce 1870. V letech 1999 až 2000 byla nově postavena v novobarokním stylu a 2. září 2000 byla biskupem Vojtěchem Cirklem povýšena a posvěcena na kostel. Stavba evangelického kostela byla dokončena v roce 1869. V následujících letech prošel kostel několika opravami. Náročná oprava byla realizována v letech 1993 až 1995 za finančního přispění od členů sboru i příspěvku ze zahraničí. A 10. září 1995 byl kostel slavnostně otevřen. Významné události, které se vážou k tomuto kostelu, se týkají mimo jiné našeho prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a kořeny rodu Williama Herschela. Jalový dvůr je součástí přírodního parku Ždánický les a je uznanou přírodní památkou. Nachází se zde několik chráněných a silně ohrožených druhů obojživelníků, žijících v obecním rybníce a přilehlé stráně. Samostatným celkem je starobylý statek Jalový dvůr s okolními pozemky. Dnes je zde soukromá rodinná ekofarma, která hospodaří v režimu ekologického zemědělství a pro návštěvníky má připravenou širokou nabídku služeb. Pokud se rozhodnete navštívit naší obec, určitě se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Zažijete romantické výlety jak na kole, na koni nebo pěšky.